jsem Rex, jsem tu sám a ještě před začátkem videa bych vám chtěl říct, že nově od příští týdne od soboty budeme pravděpodobně streamovat na YouTube kanále Šoval Vyborci tady na našem YouTube kanále. Budeme moc rádi, když přijdete na náš první stream na YouTube. Doteď jsme streamovali na Trovu, kde se nám to nezdálo nejlepší, proto jsme se rozhodli, že přejdeme na YouTube. Doufáme, že se nám to v sobotu příští týden podaří zprovoznit a všechno bude funkční. Tudíž budeme streamovat od soboty příštího týdne, což je od 29.10. Takže budeme šťastní, když se uvidíme na prvním streamu a ahoj. Takže ahoj, já jsem Jirek, jsem tu se Šojem a s Květou. Ahoj, zdravíme. Máme tady odměny z Rivals plus 100 kápek, nebo 125 kápek. Takže to si všechno otevřeme a uvidíme, co tam padne. Tak jo, připravíme se na to a uvidíme. Jinak, kdo přišel, jsou rád, že přišel. Všechny vítám. Tak začneme tady. Na, co to bude. Ahoj, Jaby. Čím? Lepší, jo. Lepší. Prostě ono lepší. Výborně. To se dá na takový. Tak. Druhý bere kdo? Ne, to jedno. Moje to jedno. Ne, to jedno. Bude to jedno. Je to jedno, jdu si to otevřené. Šohaj. Je mu to jedno, tak to pozitivně. Tak oba dva. Budem se tady. Hor? Arau. Arau Gimenez. Velmi podobné. To jsou takový dvojčata, i vlajko. Ještě Suárez, když tam byl. To byly tři hráči, kteří vypadali fun minulou FIFA. No, pojď. Bart. Peo, Carvajal. Čus, Peťo. A ještě Revraj a Ojan. To byl dobrý pack. Lemar, Barcelona, Dressy. Lemara, jestli půjde, no tak Quick se hní. Se hní to. Tak máme tady poslední 35 kápek a potom 100. Pojďme. Kápek to dvík? Je tam Neymar, to. Neymar, Neymar! Tak ne, no. David, sorry, já. Kam tam měl být Neymar? Jsem zklamán. Tak. Teďka úplná hrocha. Teď tam bude ten Neymar. A teď budeme doufat. 84 plus je zaručený. 500 gólů, takže to bylo 500 gólů. Ale za 500 gólů jsme dostali 8-3, ještě tak 8-4, no. Garantovaný rating, to je tam. Klasika. Celkem síla, no. No však to je garantovaný rating, no, Květo. Ta 8-4 pro 100. Co ten Chouameni a Núñez, to by možná mohlo něco stát. Jako myslím si, že něco by to možná stalo. Neodchodovatelné. Ale podív se, jestli to nemá lepšího nodu. Na čem mě to je? Tak ne, se nedívej, no. On nemá rád, se nám zdrží. Já čekal nejmá. Otevírá. To je květ kápek? Květ kápek. Květ kápek? A je tam Mbappé. Je tam bor. Volka tam není. Pomrdu! Au! To je pěkné, au! To je pěkné. Ty stopa furt nějakých 40 tisíc, co myslím. Bonucci. Papa. 40 tisíc! Papa, no. Papa. To je já mi dále zpěčer. Ale Květoš kingo. Květoš, dobře, jak tam mačkal ty dva prsty. On první klub je totiž u něho Barcelona, tak on mačkal druhý prsty jako
Vole, u něho je jako že reál, no, takticky. Tak jo. 80 plus 102 od Filipa. Tak uvidíme, co se z toho vykutolí. Teďka nám to dva, pustí a jedna, teď. Francie. Nic. Tak 8-3 to je, že no, ale... To by do týmu asi zrovna nic mohl, no. A zase musíš brát, že je to LKOčko. Tak jo, tak asi ano. Děkujeme a sorry, no, mrzí nás to, ale líp to asi nešlo. Jak se to spadlo, tak to je, no. Tak jo. Hlavně, že je to, ahoj, hlavně, že je to přes... Čau.